titulové odvetě si duo Kozma Kertész zopakuje nejtěžší zápas kariéry. V oktagonu neporažený a suverénní král weltrové váhy David Kozma. Maďarská senzace a unikátní typ bojovníka Maté Kertész. Bude to těžší zápas než ten první, ale myslím, že vyhraju. Budu lepší, budu diktovat ten zápas celý. I am just going for the belt. I learned how to live like a champion. Kdo v odvetě K2 zdolá nejnáročnější vrchol? Uvidíme nového šampiona? Nebo Kozma potvrdí pozici krále? Pevnost Brno, 17.10. Lístky v síti Ticketportál, živě na octagon.tv. Poslední 3 roky a 7 zápasů v řadě střídá Gábor Borároš pravidelně vítězství a porážku. Po svojej poslednej prehre na Octagone 15 sme videli zmenu v jeho príprave. Vidíme už iného Gábora. Tak všetko, čo som pripravoval na zápas, všetko som iba tak stratil. Prvý krok na tejto zmene bolo jeho víťazstvo na Prime 3. Vidíme zatím nejsoustředenější asi výkon Gábora, ktorý teď trafil. Gábor nastupuje v těžké situaci. Všichni jej samozřejmě vidí jako favorita. Je hodně silový typ, má opravdu granáty, takže jeho soupeř se má těšit. A zapně ten beast mood, už nič nemůže jeho stápnout. Soupeřem mu v Brně bude v domluvené váze do 80 kg borec, který je zvyklý na bomby středních vah. A byl také předposledním soupeřem Macha Muradova předtím, než přestoupil do UFC. Španěl Tato Primera. Z osnovným skóre 14-9 rozhodne bude pre Gábora nebezpečným súperom. A Gábor Borároš is strong, but no problem for me. I win this fight. Gábor je mimoriadne nebezpečný, hlavne v postoji. 12-krát sa mu podarilo zvíťaziť na KO. Dokáže zvíťaziť dvakrát v řade a vrátiť sa na víťaznú vlnu? To je otázka tohoto zápasu. No, je to zkrátka vždycky speciální, když nastupuje Gábor, ať se to někomu líbí nebo ne. Ale tady muž s nejdelším jménem dnešního večera, s dvěma přezdívkama, ze kterých si skládá normální jméno. Protože Tato Primera už samo o sobě je přezdívka, pak je taky přezdívka El Spectáculo a pak je občanské jméno a to je Jose Antonio Martin Reis. Mm-hmm. Kolob Česko tým. Byl zatím jednou neúspěšný s Marie Luzo. A teď dává šanci dalšímu zahraničnímu bojovníkovi, tentokrát Španělovi, Tato Primerovi. Který přichází za zvuku španělských kastanět. Tak. Tato Primera je to taky strelec, no. To teda, já si myslím, že tady je dobrá sázka na první kolo, jestli ještě... V podstatě ždímete nějaké ty tikety, tak za mě první kolo dává hodně velký smysl. No, on 9krát vyhrál KO, 6krát prehrál KO, takže evidentně nemá problém se pustit do jakých prestrelek. No a já jsme to tam už o tom, kdo padne první, či on, alebo super. Zápasil aj s predtým zápasiacím Mirom Brožom, prehral s ním na decision po troch kolách. Takže má v podstate skúsenosť s Machom Muradovom aj s Mirom Brožom. No a dnes preverí Gábora Borároša. Keď sme videli dokrutke, tak evidentne si do tohto zápasu veril. Teď nová nástupovka.
Gábor po dlouhé době vyměnil nástupovou hudbu. Kondrič přivádí svého svěřence k jeho 27. zápasu v kariéře. No, hlavnou otázku je, či se Gáborovi podarí prelomit tu šachovnicovou zeleno-červenou šablonku, kterou má na štěrbogu, a či se mu podarí připísat si druhou výhru v rade. Mal to teraz také hore-dole. No, uvidíme, pevně veríme a dúfame, že nabehne pevně na víťaznú vlnu. Takže Gábor sa pozdravil svojím španielským superom a vek zhruba rovnaký. Gábor mierne nižší o nejaké 3-4-3 zanedbateľné. Obidva je veľmi zápasovo skúsený, takže nás čaká skvelý zápas pred hlavným vyvrcholením tohto večera. Dámy a pánové, toto je hlavní předzápas celého večera. 3 kola po 5 minutách v domluvené váze na 80 kg. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh, 27 let, 177 cm, 79,55 kg na váze. CFC La Palma Gym má na svém kontě 23 zápasů, 14 vítězství, z toho 12 ukončení, 9 porážek. Za Španělsko a Kolob tým Česko v modrém rohu, José Antonio Tato Primera Martin Hayes. V červeném rohu, 28 let, 174 cm, 78,5 kg na váze. Octagon Fighting Academy pod trenérem Iljou Škondričem, Ikosem Ibragimovem a Attilou Végem. 26 zápasů, 18 vítězství, 17 ukončení před limitem, 1 remíza a 7 porážek. Šampion první série Octagon Výzva za Slovensko v červeném rohu. Gábor Beast Borároš. So you know the rules, listen to my commands, fight fair, touch gloves, back to the corner. Začíná zápas, který samozřejmě všechny v Československu zajímá. Oba dva byli nadrženi na ten zápas. Bylo vidět, jak tato Primera ví, že tohle může být jedna z životních výzev a možná životní výhra. Prostě Gábor je obrovské jméno, na kterou je natěšený každý zápasník v Evropě. Hodně tvrdý.
Primera si to chce rozdát na férovku. Ale to by Gábor dělat neměl určitě. Krásná tvrdá na spodek. Tohle Gábor ustál. Penalta přímo mezi nohy. Slyšeli jsme, jak ten chránič... Jak to cvaklo, jak ta holeň narazila přímo na ten chránič. Tohle bude dlouhá pauzička. Pojďme se na to možná podívat ještě jednou ze zpomaleného záběru, protože to bude stát za to. Tak tady ještě jednou. No, pím. Já byla čistá. Gábor má hodně nateklé to spodní poročnicový oblouk pod pravým okem. Tam evidentně inkasoval nepříjemný úder. A jedeme dál. Primara je ve fantastické formě, je to úplně jiný člověk, než když jsme ho viděli proti Mírovi anebo proti Machovi. No, Gábor vyzerá, že tam se snaží chytit tu gilotinu a to je mimochodem jeho silná zbraň. To je jeho silná zbraň, ale Primara to zvládnul. Teď už to Gábor nemá. Ale bylo vidět, jak Primara najednou přestal bojovat o takedown a začal bojovat o život. Snaží pretočiť Primeru, aby sa mohol dať nejaký priestor na tie údery. Borovi sa tam začína to oko zatvárať nepríjemne. Hodne, hodne. Začína sa to nalývať pod tým okem. Bude potřeba určitě práce cutmanu, protože jsme teprve v polovině. Dobrý loket! A mám pocit, že ne. Primera není otevřený. Rozhodně se oba kluci neobtěžují nějak moc kopat v tom zápase. Rozhodli se, že to bude tak, že jeden druhému urve hlavu pravým hákem. Tam snaží zase urobiť ten priestor. Nevyzerá, že by sa pokúšalo nejaký takedown, skôr presne tak, o takýto krátky úder. Je to silové první kolo z obou stran. Nějak moc technického pinkání nebo rozjíždění té kombinace tam není. Nikosi Bragumilov tam říká Gávrovi, počkej, on přijde, nemusíš se nikam hnát. No, znovu na hraně. Teď to možná jenom lehce lízlo. Tato Primera hecuje fanoušky. Aby si na něj zapískali možná. Je jako bík v aréně. Skutečný Španěl Toreador, který chce skrotit divokého Gábora. Gábor si nechce moc podávat pěstičku, protože posledně si podali ruce a hned tam přišel úder. Posledných 40 sekúnd zatiaľ trošku zvolnili v tempe obaja. A tvrdý spodok od Primeru.
jeho promáchnutí zápětí. A teď dobře. Gábor od pletiva. Ale Primera dokáže ustát úder, to o něm víme. Další záhlavec. 10 vteřin do konce prvního kola. Dle mého názoru kolo pro Gábora, teď to ještě musí zkontrolovat. Oh, zbytečně si tam naběhl na úder z levé. No a každopádně budu mať čo tatmeni robiť s Gáborovým okom, ktoré sa tam veľmi zatvára. Vyzná sa, že som si aj nevšimol, kedy ten úder padol. Taky neviem, možná to uvidíme v jednom ze spolovaných záběrů. Může to být prst, může to být cokoliv. Pojďme se projít po prvním kole. Hajky, který i přes ruku samozřejmě jde cítit. No to nebylo. Tohle už je pryč. Tady je ten kop, ale to už Gáborovi to oko začínalo natékat. No, ten úder ani nemusel byť nejaký silný, stačilo by tam pretiahlo nejakú cievku a už sa to tam naleje. Ale uvidíme, ako bude cez to oko Gábor vidieť, ale zatiaľ to vyzerá v poriadku, že to oko je OK. Nie je to zavreté. No, je to nepříjemné, jde vidieť, že o tom ví, že o to omezuje. A Primera naznačuje, že skutečne je ve forme, v jaké... Možná ještě nikdy nebyl. Úplně z něj čiší energie, vidíte to, jak tam poskakuje. Jdeme do druhého kola. Nábor z obráceného gardu. Začíná druhé kolo. Dobrý úder na spodek, po kterém si Primera hodně otevřel ústa, aby si nabral zpátky vzduch. Ale Primera neustále vytvára tlak na Gábora, stále se ho snaží zatlačit. Byly tvrdé údery a především ten pravý spodek na kraj žeber, možná na játra, to Gábor bude cítit. Potřeboval by taky trefit něco významného, aby trošku zastavil Primeru. Ten nej teď trefuje a Gáborovi otevřel obočí, high kick a poté přední. Krásně prebral ten úder. Primera. Gábor je hodně otevřený. Srčí z něj ta krev. Samozřejmě to Primerovi dodává taky odvahu. Myslím si, že by Gábor měl víc kopat, protože on má šíleně tvrdé kopy. Gábor je otevřený na vrchu čela, mám pocit. Myslím, že ho tam zasial nějaký ten lakeť. No a to takže hodně. Teče to opravdu hodně. Bůh ví, jestli to nebude ta samá jizva, která rozčísla Gábora v zápase s Kai Gritem. Ještě nejsme ani v polovině zápasu. Skúšal také jednoduché jednotky, ktoré už sa mi zdá ten Primera celku číta a hneď mu z kontry vracia údery. Možno by tam mohol predlžiť tú kombináciu o pár úderov dlhšiu a zakončiť to nejakým tvrdým kopom. No, Gábor je v ťažkej situácii, kde mu hodne teče tá krev. Samozrejme, to videní, to hodne nepříjemné. Primera dobře pracuje přední rukou, ale pořád to kolo je... Kolo pro kohokoliv z nich. Primera vede jen málo v tom kole, byť dělá víc.
Stále necelé dvě minutky, ještě by se to kolo dalo otočit, když řekneme, že to první získal Gábor. Ve třetím to bude asi evidentně těžké pro Gábora. Ale Primera odvádí skvělou práci, je to úplně jiný člověk, než když jsme ho dvakrát viděli v Čechách. Ale to jsme viděli, že na tenhle zápas bude speciálně motivovaný. Oh, další dobrá levá. Ty kontry Primerovi jdou. Minutka do konce druhého kola, ve kterém Gábor má velké problémy a už určitě vyhlíží konec toho kola. Bude se potřebovat skonsolidovat a vymyslet, jak zastavit Primeru. Pořád si myslím, že by Gábor měl kopat. Calf kick, low kick. Každopádně by měl predlžiť tú sériu úderov. Zatiaľ sú to také jednotky, ktorých si Primera povolí a z kontry ho väčšinou trafí. Tak ako teď. To je zbytečne skočené koleno z dálky, ktoré nemohlo udělat vôbec nic. 15 vteřin. Primera tam šahá co nejvíc Gáborovi, aby to samozřejmě ještě pokud možno víc otevřel. Podívejte, jak tam úmyslně dělá neplechu těma prstama, jak tam jezdí po té hlavě. Doslova do písmene dirty boxing od Primery. No Gábor měl každopádně v třetím kole natáhnutý. Tak to je. To je zase obrovský kat. A to myslím, že rozhodca jej nepustí už ďalej. A je to na tom istom mieste, ako si spomínal, čo mu robil Kai Brito. Takže uvidíme, že či ho ešte pustia do tretieho kola, tak áno, mal by tam každopádne byť aktivnejší. Natiahnutú sériu úderov už tam nemá čo stratiť. No, rozhodčí to chce ešte vidieť po... Táto Primera tam křičí Vamos a je konec. To je konec, ten kát bol naozaj hlboký. A... Táto Primera vítězí po druhém kole, rozhodčí ukončil zápas. Myslím si, že to je to stejné místo, co to bylo s Kaikem Britem. Tam v tom poslednom zábere, áno, je to tam vidieť, tá rana je naozaj veľká, otvorená tam. Rozhodčí má v tomhle samozrejme vždycky ťažký úkol, pretože tady respektíve doktor, pretože samozrejme žiadny bojovník nechce ukončiť ten zápas. Gábor sklamane opouští klec, což taky není úplne dobře. No, nekončí to hezky. Tak Gábor opäť prehráva na zastavenie rozhodcu, tak ako v zápase s Brazilcom. No a neostal nám nič, že iba pogratulovať Primerovi k tomuto víťazstvu. No a my sa môžeme tešiť a pripraviť na hlavný zápas tohto celého večera. Dámy a pánové, po dvou kolech zastavil doktor pro zranění tento zápas. Vítězem se stává Tato!
Ricardo Primera. Congratulations, Tato. Hell of a fight. How strong Gabor was the opponent? One moment, please. Czech Republic, I am Tato Primera! This fight is very important for me, for my team and my family. Very thanks from organization and me this night. Sorry, my English is little. I'm happy, a strong fight. Gabor is strong, but this is my night. This was definitely your night, perfect boxing. Next time we will see you in 77 or in 84 kilos? 84 kilos, no, it's night for me. I'm a small fighter. 77 is my new plan, the future, on 73 category. Okay, so gracias. And thank you very much. Hopefully we see you again. Speaking in Spanish, one moment, please. Mi gente de La Palma, mi novia, mi hijo José Alejandro, mi familia, mi madre, la gente que me está viendo en el punto de encuentro, en la cantina de Rafa, vuestra energía estaba aquí hoy conmigo, y a todo el mundo que se sepa, ¡sí se puede, mi gente! ¡Hard work! Tato Primera, vítěz dnešního zápasu. Očekávaný souboj se stane skutečností. Anonymous Hromek El Chapo Chapo. Pevnost Brno čeká přestřelku. Kdo svůj styl nejlépe přetaví v MMA? Superfinalista Octagon Underground. Určitě ho nebudem šetřit, půjde si pre víťazstvo a věřím, že tam bude veľa krvi. Obávaný bomber. Jeho zbraně nemusí být platné proti mně. To bude cenný skalp. Octagon 17. 17. 10. živě pouze na Octagon TV.